Freddy. Takže jako to nemusí být. To nemusí být. Já pane vás flašku. Všichni pikaníři na střed. Tránek pervolu. Kdo? Jardo. Nemá před, nemá vedle sebe nikoho. To už je normální, on je celý desert. To je druhý. Svoboda! Tak vím, je mě mate. To je pravda. Takhle bych to viděl já. Pošli ho do první lodi a máš ten sáku. Našel jsem si Falchion, kde můžu jít. Sečnej, má odřevenou celou ruku, je ti spíčku, pěknej. Tak mám na to pořadí. Zlavě o studu kousek. Sleduje na bojiště. Amen. Tak, jsou tady nějaký, stojíte ještě furt zhruba po stupinách, po jednotkách, tak, už vedu. Tak, pojďte, dopředu úplně.
Takže bude jinde prostředek, jo, dáme vám v tom trochu bordel, ale je lepší to bude. Dopláčí ten má. Já tě dopláčím. Yeah, I'll do it.
Nesklápěj. Hlavně uděláme nějaké řady opět. Kam se dát? Já se ztratím. Jinak jsme v rici. Dostupte to zali, do prdele! Domluvte se, kdo co bude zali! Každý velice něco jiného! Nebrýte se tady! To je povel, to je... Si už rovnejte, už! Nám padla šestka, my jsme chráněni. To je moje zbraně. Puška, přejdou či střelce. Ještě raz? Vyrovnejte řadu! Jsou strašně naprdlí na těch pikinírech.
mušketu k noze. Děkuju, kaprále. Takhle svižně, svižně. Co to bylo? Všecko! Nemáš žádný patent, je nejlepší. To se nefachá, vole. No, tady zpátky. No, takhle to se vysedem. Už se vysadal jsem zase. Zapůjte taky. Mám. Já tě pak hodím potom. Chceš ten klubou nebo něco? Tak. On ten bude jako kinou. Hodně, pojď. Že mám čím. Ty vole, jsi to. Máte jít. Spravíme náměr, můžeme nechat takhle. Ten je dobrý, budeme střílet na Aleša. No, tak si popovídáme. Hospodu? Jo. Hospoda by byla dobrá. A německý tanec? Máš na to minimálně trojitou. A můžete po nich střílet, jo? Můžete po nich pánit, oni nás teď našli, jo? Kanon ještě ne. Salutuju. Vidně. Jsou samostatný povely, jo? Necháme je trochu rozstřílet. A to mi chybělo, to mi chybělo.
hlubok. My nebudeme střílet na boj teďka. Já vím, co to je. Já vám nevěřím. Vás ne, teta. Ještě jednou. A ještě jako jednou jsem mu kočka vychcela do písku, když ho střílel ty pískový slouže, tak jsme ho smrděli. Kondom. Na zem!
Zabij si je! Uvidí se chce! Co tady? Co? Řeči do zestupy! Řeči do zestupy! Druhá řada předstoupit! Druhá řada předstoupit! Píku k noze! Píku k noze! Píku k noze!
Hele, ale měl by se natáhnout. Jo, že... To se nedosunulo do piči. Já bych to zapomněla. Já bych to zapomněla.
Schaff nicht mit. Ja, Moment. Ist mir. Oni díko se postupně na té pozici. Hanzi! Hanzi! Přijatela s ním! Já s ním to rozumíme. Proši, šipči, nes. Kučí! Máme ale pod tím praporem, ne? Přijení říct spojení jankovských žoldáků a císařského regimentu. Krev, kůže, maso! Krev, kůže, maso! Krev, kůže, maso! Tohle je fakt zvuk, ne? To bude na tebe. Vyskovaný to má. Jak jde smíši? Vyrát! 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 Ty to zamažeš, Davide, hned. No. To bílý o koně. A vy byl na celou. Děkuji. Dělostelci, skupina Sebranka. Pěkná vývat! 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 Ať můžete dělat trambars. Kdo je tady dál? Sigři. Dalším učinkující je skupina Sigři. Jsou tady místní. Tady máme spojenou jednotku Matias Galas Regiment a Green Brigade Německa. Green Brigade. Viva! Galas! Viva! Galas! Viva! Galas! Rovno ten regiment Stěpan Dragy, tak to řekni. Tady máme skupinu, kterou asi nejsem schopná říct, tak já poprosím jméno. Kroaten regiment Stěpan Dragy. Stěpan! Děkujeme.